Následující skladbou se dostaneme do současnosti, protože hudební skladatel Georg Zamfir, který tuto skladbu napsal, tak stále žije, jemu 78 let, je to rumunský hudební skladatel. A ta skladba bude trošku zajímavá v našem repertoáru tím, že já ji budu hrát na panovu flétnu, což si to doufnu říci, že je takový pra dědeček skoro všech hudebních nástrojů. Protože někdo asi před několika tisíci lety přišel na to, že když vezme proutek nebo prostě nějaký tvar válce a začne do něj foukat, tak vlastně dokáže vyloudit tón. A podle průměru toho válce, průměru a délky dokáže ty tóny měnit. A tak prostě díky píšťalce vznikla vlastně panová flétna, následně zobcová flétna, příčná flétna, potom přišel hoboj, no a vlastně z toho našeho uskupení lesní roh je druhý nejmladší nástroj a tím nejmladším úplně je tuba. Ta se objevila až v 19. století. Ale my si vám nyní dovolíme zahrát skladbu Píseň osamělého pastevce, která si myslím, že i když člověk zavře oči a vidí tu krajinu Ninivských plání a ty pastevce, takže vlastně ta skladba do toho prostředí také patří.